Je to nádhera, co? No a takhle se na horách léčí kocovina. Dobré ráno, vítám vás tady z hor. A jak můžete vidět, za mnou je tady sněhu 2 metry a víc. Takhle, možná si to říká, co dělám na horách, sakra. Protože neumím lyžovat ani na snowboardu. A právě to se jdeme naučit dneska, nebo já teda se jdu naučit. Protože jsem se bavil s tím kamarádem Honzou, co vyrábí snowboardy. A domluvili jsme se, že mě může vzít na hory, že mě takhle zapůjčí celou výbavu, takže já už jsem oblečenej. Včera jsme to vybírali. Tady mám termoprádlo. Termoprádlo. A to je jak nahoru, tak na spodě. A tohle tak. Je to, že si mám vybrat, jako jestli chci černou nebo červenou. Jasný, do barvičky. No tak já jsem jasný, já jdu do červené. A nebe to blbý, že budu celý do červená. Ale já se to vyzkouším, uvidíš. Nebudu moc za šaška. Ale já mám, červená je moje barva zase, ne? Já bych to takhle postavil, hlavně. Takhle. Já bych to vůbec neměl. A to patří k sobě, ne? I takhle. Že to je stejná značka a to máme, a tohle je co tady? A to ti ze šredu posílají helmu a brýle. A helmu, to je kvůli bezpečnosti. To musím mít? Helmu? No, nemusíš, to... ale je to stylovější, ne? Jednak stylovější, jednak když sekneš přední hranu a jdeš dopředu nebo ještě podjede prkno, tak ta hlava tam cinká, to se to dost často. Jo, a tak je takhle, učím, hlavně se na tom sakra učím, takže... Takhle, rádi bychom, kdyby ještě nějaký videa vycházeli, si myslím všichni, takže tohle by mě mělo pomoct určitě, jo, takže díky, super. Tak jo, jdeme na to, tak se já se převleču. Ty krásu, už to mám na sobě. Takhle, výbavu mám jak profík, jo. Teďka ještě, abych se to naučil, a to už je zítra na mém instruktorovi. Teď mi řekněte, tohle je na co, tady to prkny, ty jsou na podpál, že jsou takhle rozpůlený? No, proč to takhle máte tady jako? To někdo zničil? To jsou prkna, na který můžeš chodit nahoru do kopce jak na lyžích. No. Nahoře ty prkna spojíš a jedeš dolů. No takže klasický prkně. Splitový prkna. Klasický. No tak stačí říct splitový, já vím. Už dívej, hele, podívej se na mě, jo. Já už mám nějakou výbavu na sobě, jo. Takže už ví. Takže už ví, jo. Jedna. Dělali jsme snowboard. Jo, to jsou ty dětský tady tohle. To dětský, no. Víny. Okay. Jasně. A ty barvy jsou pěkný, to se mi líbí. Tohle je design štětka, jo? Tohle je štětka a to je všechno, na který si myslím, že se naučíš a rozezvíš velmi rychle. Fakt? Štětka? Takže budu říkat, že jezdím na štětce? Buď štětka, anebo oficiálně DIY. Jo, DIY? Jo, tak to je mezi youtuberem taky populární. DIY štětka. A už tady máte ještě za designy, takže máš tohle. Tady máš, co je tady tohle? Máme home office. Tohle je co? Vázání kravaty. Co děláš se? Jo, hezky. Jo, počkej, co má tohle z druhé strany? Kaž? Tam už je jenom hotovo, už je namalováno. Jo, tam je namalováno, jasně. A tam právě ideálně na to učení tyhle ty prkna, které jsme ti vybrali. No. A červený je super, já miluju červenou. Jo, to je no, super. Prkno totiž je rovný, nemá prohnutí. Okay. Tím pádem, když se budeš učit na to prkně, tak tam eliminujeme zaseknutí hran. Jo. Tím pádem takový ty nepříjemný pády dopředu, dozadu. OK. Mnohem líp se na něm učí, proto jsme vybrali tohleto prkno ve fletovým prohnutí než klasický kembrový. Tam přece jenom je to trošku náročnější. Jo, vůbec nevím, o čem mluvíš, ale lidi, co umí na snowboardu, tak to asi chápou. Ale je paradoxní, že vyrobit takový kvalitní dětský prkno je mnohem složitější než dospělý. Jak to? U dětského prkna musíš řešit tvrdost toho prkna hodně. Uh-huh. Ty děti nic nevážej a vyrobit opravdu měkký prkno neznamená, že zmenšíš dospělý prkno uh-huh. a menší. Ale že opravdu si musíš pohrát tak, že to dítě, když bereš 120, váží 20 kg, takže to prkno musí být měkoučký. Jako. Okay. A většina firem, řekněme 95% ty prkna vyrábí tvrdý a ty děti se na tom nesvezou. Prostě to 20 kg dítě nemá šanci se na svíst. Jasně. Takhle by to prkno mohlo vypadat. Jo, jasně, že se jo, úplně dá. Krásně prohodné. Pracuje okay. na nulách, pracuje prostě na hrbolech, okay. krásně do oblouku, to dítě si jim hraje. Ono i váhově, to prkno je po polovičku lehčí, než prostě prkna, co dělá většina firem. Že jsou jako dělaný pro dospělí, jenom jsou zmenšený. Jo, udělají prostě zmenšení a neřešej, okay. protože tohle je fakt složitý. Jo, já si musí brusit jádra, vymenšit na lamináty,
No a jak dlouho ti trvá, než to takhle uděláte? Ale to... než jsme vyvinuli tohle prkno, no, tak jsme zlikvidovali nějakých 60 desek. 60 desek. No, brousíte jádro, nalepit, udělat, odzkoušet špatný, jdeme dál. Jasně. No, takže... OK. Není co řešit. Hotovo, jo? Začít. No. Vyrážíme pomalinku, ať to stihneme, ať se stihneme něco naučit. No, mám na to jeden den, abych se naučil na snowboardu. A co vy tady stojíte vy? Já mám, jako takhle, jediné, z čeho mám strach, čeho se bojím, nebo nebojím, ale co se může stát, je to, že si zlomím ruku. To si nezlomíš. Ne? Dneska určitě ne. Ne? Ne? Na to nebudeš mít čas si zlomit ruku. Ne? Ne. OK. Maximálně nohu. Ne, to ne. Míro. Se budeš učit, že jo, základy. A při základech si nemůžu zlomit nic? No, myslím jako, si, že je můžu. Jako můžeš, ale... Budu první? Já si myslím, že jo. Budu první, kdo si zlomí při základech nic. Sláva na zdar výletu. Dojeli jsme, už jsme tu. Ty krása, dívej, jak už tam jezděj. Chápete to, že já byl dneska poprvé na horách, no dobře, jednou už jsem na horách byl takhle, ale to bylo tak, že jsem jenom sjel, to ví ti, co mají můj komik samozřejmě, tam to bylo jako příběh, tak to bylo tak, že jsem jednou to sjel na snowboardu, ale asi čtyřikrát nebo šestkrát jsem se rozsekal a to bylo tak všechno, takže dneska se snad naučím jezdit na snowboardu. Čau. Čau. Jak dlouho ty už děláš trenéra? Jo, svých 18, nějakých 13-14 let. A jezdíš jak dlouho? Jezdím 16-17 let. 16-17 let. Takže jsem začal docela rychle trénovat, ale je mi to, že v tu dobu jsem se učil ještě sám. Že? Uh-huh. A ty jsi říkal, že učíš hlavně děti, nebo jako menší? Nebo jak to ona ta klientela je převážně. Jsou to spíš děti, starší většinou už to zabalej a je málo těch odvážnějších, který si řeknou třeba i po těch 20. Jo, díky, je, díky, jo, díky, to jsem pochválil. Naučím se něco nového, což je super. Protože, no. Já jsem právě měl vždycky tu jakoby nevýhodu nebo ten blok toho, že jsem právě nevěděl oblečení, nevěděl jsem snowboard, jaký si mám vybrat, abych nebyl za blbečka, aby mě neokradli zase. A tak jsem právě využil toho, že s Honzou jsme se domluvili, že my sehnali snowboard, vybavení, všechno. I tebe, vlastně jako trenéra, tak jsem zvědavej. A já už to nebudu zdržovat, ať se taky zajezdíme, ať se něco naučíme a jdem na to. A ty jinak teda počítám, máš teda stránky nějaké, kde se můžou lidi přihlásit, kdyby stránky tady byli? Stránky zatím fungují na Facebooku. Na Facebooku, tak já tam dám odkaz na Facebook tvůj a to bude v pohodě. Tam si ty lidi můžou ozvat, no, tak se můžete mrknout. Já jsem viděl nějaký fotky totiž, já jsem viděl na Robla, jak mají Instagram, jsem viděl fotky, že tam skáčeš nějaký úplný nesmysly. No, dělám vlastně klukům fotky na promo, no. Vlastně další takový, taková... Já jsem se ale díval a já říkám, a tohle skáče kdo? No, teď to bude učit zítra. A já jenom, what? Okay. Takže to jsem říkal, dobře, tak jo, no. OK, hele, jdeme se něco naučit. Budem na zvěre, to hodíš jednu nebo druhou luku. A to už ale ujede tady, vole. A vytáhneš se. Paráda. Tak mám zastavit. Já tě tady ještě zajistím. Ty jo, tak dík, už to měl domů. Přesně, když se vyválíme s vedrem. No já si myslím, že jsi rejde na nějakou 180, ne? Takže vůbec se bál toho, co dělá čekali znamená to. Ale to přece. Vyvládneš, vidíš, zvládneš. Takhle si já zvedám a udělal 180, jo? Dá. Ty velice nemůžu odejít, to kloužit, mě posní. To dáš? No vidíš to. Tak vidím, můžeš být zpátky, jak se zpátky. Okay.
to můžeme dneska svíst na hodně klouzavý sníh. Já ti dám hodně klouzavý sníh, to video neuvěří ani v tom videu. Teď se ani rozjedu. Mega mě, ne že vedro, ale prostě, já nemůžu ani mluvit. Síla. Není to sranda. Máme za sebou poctivý. Dvě hodinky poctivý máme za sebou a teďka čeká nejtěžší úkol a to je otočky, no. Jak se to jmenuje oficiálně? Vlastně řešíme tady smykaný oblouk z frontsideu na backside, backsideu na... Což je vlastně základ nějakého snowboardingu, ze kterého se dá potom odrážet dál do carvingu, do freestylu. Tak. Takže my teď tady jsme před velkým finále. Teďka Olda se předvede a ukáže, jak to má vypadat. Takže jak to má vypadat? Práce ramen, práce hlavy, váha, už je musím opakovat, nemáme. Jo, určitě. No a teď vám ukážu, jak to dělá člověk, který na tom stojí. Teď jdeme po šestý asi, jo. Takže po šestý jak? Jo. Teď víc se musíte postavit. To je docela sranda, ale vidíte, že to jako se dá naučit, jo. A teď přijde nejtěžší věc. Srazím tady kameramana. Ty prostě potřebuješ tu kameru, vole. Takhle, upřímně teďka, jo. Nevím, jestli je to tou kamerou, nebo jestli jsem se víc snažil, nebo jestli je to vlastně tím, že se člověk vyčistí hlavu, že nahoru, ale poprvé, co jsem to dal bez toho, aniž bych spadnul. Jenom díky kameře. Prej, Olda, ty k tomu potřebuješ tu kameru, no, Jirko, skvělý. Jo, super, mám radost. Pecka, já to dám ještě jednou zkusit. Tak pojď, Jirko. Hezký. Žádný strach. Tak, je tam natlačit tu váhu. Hezký. To je ono. A světová cena snowboardová má dalšího člena. Ty kráso, dobrý. Jirko, super, díky, super práce. Co, hrozně rád, že jsem to naučil, co takhle. Skvělý. OK, tak máme za sebou první dvě hodiny učení na snowboardu, tady s Oldou. Oldo, jak mi to šlo, řekni. Jak mi to šlo? Šlo mi to dobře. A mně? Jo, tobě, jak to šlo?
Šlo to výborně, šlo to výborně. Za 2 hodiny jsme zvákli. A teďka mám dělat co teda? Teďkon? No. Teďkon jezdit. To, co, jezdit. Jsme se, to, co jsem dělal naposledy teďka, tak přesně mám tak, opakovat. Ať se to dostane do plynulosti, okay. Ať si sám získáš jistotu v těch pohybech. A to vlastně neucílíš jinak, než že to bude opakovat. Přesně tak. Onda má další lekci, takže teď už mě čeká jízda samotného, ale bude tady jezdit ve stejném areálu, přemístili jsme se, tak doufám, že se mi něco nestane, ale to už nebudu natáčet, protože se to chce taky trošku užít, protože nevím, kam bych tohle schoval, ono to není úplně jednoduchý. Díky moc. Ty jo, skvělý. Musím říct, že jsem fakt rád, že jsem se nechal přemluvit od Honzy, že jsem do toho šel, protože i takhle je dobrý to zkoušet a učit se nové věci, protože skvělý to, nikdy jsem na horách nebyl a užívám si to. OK, tak už to mám za sebou, jsou 4 hodiny, takže už končíme, já už musím jet. Tohle jsem sjel, jsem hodněkrát spadl, ale sjel jsem to a už mi tady odjíždí pomalinku auto. Dobrý. Na jméno Jiří? Ano, samozřejmě. Musím říct, že znova jsem rád, že se do toho šel, tyjo. A jsem mega unavený úplně, ale je taková pohoda na těch horách. I ty lidi, víš, že to je takový, že prostě jak jsou tam ty rodiny s těma dětma, tak samozřejmě se chtějí fotit a nějaký holky se tam chtěli fotit, jak to bylo dobrý, to bylo vtipně, že tam prý. No my jsme tě viděli, dole jsme tady čekali nahoře. A říkám, no to se taky nemusím dočkat, protože ono jako, jedu poprvé tady, jo, na sedačkové lovce, takže to bylo taky pro mě zážitek, jsem to musel slést, ale to v pohodě, to úplně easy. Ale jsem fakt rád, že jsem měl toho Oldu, no, sám sebou, že vlastně mi radil a ty otočka na backside je dost komplikovaná, bych řekl. A dal jsi nebo nedal jsi? No dal jsem jí, ale dal jsem jí tak jako 2x, 3x a pak už jdeš tak rychle, že se rozsekáš. No. Nebo že už to musí začít brzdit. Užil jsi to? Jo, ale jsem mega unavený. Všechno mě bolí a jsem mega unavený. Vlasy rozcuchaný. Únava. Šešáček. Oči unavený, tyjo, hrozný. Všechno mě bolí, nohy mě bolej, všechno. Ale dal jsem to. To je hlavní. Čovec. Nazdar, trenére. Tak jsem zpátky živý a zdravý. Živý a zdravý zpátky, dobrý to bylo. Já taky jsem živý a zdravý. Jo. Zatím. Všechno v pohodě? Všechno v pohodě. Neumřel jsi tady? Neumřel, bez. Jak ti to šlo? Prý dobře. Na to, že jsem měl poprvé, tak dobrý. Pak jsme jeli na, já nevím kam jsme jeli potom na to druhé místo, nevím, jak se to jmenovalo. Na Benesku? Jo. Potom jsem si jížděl ten kopec, no. To je jasný, že jsem to zkoušel. Co jsi to řekl? Myslím, že měla srandu? Takže tady to mám podezřelé, že se tam dopíšete smlouvu, jo? A co s tím oblečením a tady s těma věcma teda? To je tvoje. To si můžu nechat. Jako fakt? Jako fakt. A to jsi takhle rozhodl jen tak, tady z fleku? Ne, no. To mě víme už od začátku. Aha. Taková jsi mi tady neřekl, teď dík. Super. Ale to nemůžeme za první prodávat, a za druhý, jako my ti děkujeme. Ale můžeš. Ale takhle, možná byste to prodali, ne? Teď můžu jezdit nahoru. Už furt, ne? Když mám výbavu. Teď už nemám výmluvu. Ajajajajaj. Teď bude jediná výmluva, teďka bude čas. Teď vlastně nevím, jestli jsme ti jako posloužili nebo. Jediná výmluva bude čas. Díky moc, já ti děkuju, dík. Měj se pěkně, kámo. Čau, dík. Zase někdy. Díky za odvoz a zase jen na horách. A dík moc za ty věci. Čau. Tak jsem konečně doma. Už jsme dorazili. Je 9 hodin, já jsem teďka ještě měl telefonát s Gogem rychlej. A jinak jsem tady stihl jenom takhle hodit věci. Mám tady i ten snowboard, co jsem dostal od kluku. Ještě jednou bych jim chtěl hrozně moc poděkovat za to, že mi ho ten snowboard věnovali, díky kluci. A hlavně bych chtěl poděkovat i Oldovi, že se o mě dneska tak pěkně stará, ale že mě naučil vlastně takový ty první pohyby na tom snowboardu. Teď už se musím zlepšovat a musím říct, že mě to zase trošku motivovalo k tomu, že začnu dělat trošku jiný
věci, než jsem dělával třeba, že začnu třeba víc trošku sportovat, že začnu zkoušet ty věci, které jsem třeba dřív neskoušel, protože jsem z nich měl strach a že to zkusím prostě nějak tohle jako se na to víc zaměřit. Ale chtěl jsem vám ještě říct, že jsme se domluvili, jsme jeli v autě s klukama, že aby vám nebylo líto, že já jsem dostal snowboard a vy ne, a protože jsou kluci prostě hodní a ty snowboardy vyrábí, tak si to můžou dovolit. A tak jsme se s klukama domluvili, že jak mají tu dětskou značku Beany, tak že udělají soutěž. Že udělají soutěž u nich na Facebooku o snowboard. A ten si budete moct vybrat, jaký budete chtít u nich na webu. Ale důležitý je, že jak se zúčastníte této soutěže, je to, že půjdete jenom na jejich Facebook. Oni tam dají designy snowboardů, který vyrábí, dají tam designy kol, který vyrábí, aby vlastně zjistili, který se vám budou líbit nejvíc. A stačí někam, myslím, do komentáře tam napsat, jaký design se vám líbí nejvíc. Oni tam budou určitě popsaný a dát jim like na jejich stránku, oni za to budou rádi. Jinak Beany jsou dětský snowboardy, takže budu rád, když se to zapojí lidi do 15 let, nebo třeba někdo, kdo na tom bude aspoň jezdit, a nebo třeba někdo, kdo to dá někomu, kdo na tom bude jezdit, jo? Takže by to bylo super, kdyby se do toho zapojili tyhle lidi. A doufám, že budete mít někdo z mých diváků štěstí, protože tam budou samozřejmě soutěžit i lidi od nich z Facebooku. Tak doufám, že to bude třeba někdo z diváků, někdo tady z vás, kdo se díváte na tohle video. Každopádně já teďka jdu uploadovat The Sims, protože jsem každý dojel domů, aby bylo ready, a přemýšlím, že ještě mohl natočit nějaký video, ale asi ne, ať nejsem unavený. Ne, to by nebylo dobrý, protože bych byl ve videu unavený a to by nedělal dobrotu. Každopádně doufám, že se vám takovýhle trošku zase netradiční vlog líbil, pokud jo, tak budu rád, že tam dáte like a napište mi komentář nějaký. Třeba jestli vy umíte jezdit na snowboardu, popřípadě v kolika letech jste se to naučili, můžete napsat ke mně do komentářů, to bych byl moc rád. A ještě jednou vám přeju všem hodně štěstí v soutěži a budu se těšit na to, kdo to vyhraje, jsem zvědavej. Tak jo, mějte se hezky a já jdu už spát, protože... Nebo spát, ne, pracovat a pak spát, ale brzo půjdu spát, protože se těším. A prosím vás, nebojte, nemusíte psát, ať se oholím, já se oholím, jo? V klidu. Ne dneska, ani někdy se oholím. Tak jo, mějte se hezky. Dobrou.